Pardon,
nás zmínil, dobře. Pěkně, Ondro. Jsem silek, ale to bylo ono. Co si takhle? Pojď, Mišo, někam nahoru. Hezky. Hezky. Já ho taky viděl.
to na rozhodčí. Nech to na rozhodčí. Máme dva. Máme dva. Sorry. Dopad, jo? Ale, jo, pardon.
kluci. Ještě, jo? Bůh, já by tam... Ten! Ten! Ale počkej, to jsme tam přijeli, a to bylo vejprásk, vodec. Jo, ale hrozný vejprásk. Měna zpátky, udám je, půjď stejně. Podle fouksu
Jenom od toho Martina, on to jde. Já jsem to slyšel. Ne. Thank you.